Čau, čau, čau lidi. Tak se vracím k mašinkám. Už v kterém pokračování? To je čtvrté? Nebo třetí? Nevím. No, tak to je jedno. Minule jsme udělali tady ten kus práce, tu odsaď. Úplně vlevo jsme táhli trať až tady do těch míst úplně vlevo, teda úplně vpravo. Takže teď nám ty vlaky vydělávají celkem slušné peníze. Bilance je plus 400 a to vůbec není špatné. Vůbec ne. No a zastávky bych ještě asi zdvoukolejnila, určitě aspoň některé, aby se tam nepletly. A ještě jednu věc jsem chtěla vysvětlit, to jsou tady ty čáry. To je vlastně, jak je to vytížené, to jsem minule říkala, že tady to je teda, ta čára je žlutá, tak je v pořádku, tady podle toho vyrovnané zatížení, tak je to fajn. Ale tady ta čára byla oranžová až červená. Tady ta. Ty vlaky, když jsem je tam vlastně pustila, tak to bylo až kriticky přetížené. Jenomže mi bylo autorem, jedním z autorů vysvětlené, jedním znalcem, že tady ty vlaky musí udělat aspoň dvě kolečka, takhle, aby se ta čára vyrovnala, aby prostě to bylo započteno, počet vlaků, kolik jich tam jezdí, jak moc je tam těch lidí na těch zastávkách a tak. A i ta barva té zastávky tady v tomhletom případě je modrá, že jo? To je vlastně skoro nevyužívané a je to pravda, tady nikdo není. Jo, no, takže, ale tady ta už je, a čára je, tady je 115 lidí, takže už to není tak úplně tmavě modré, ale takové jenom našedlé, jako kdyby, ta barva. No a tady ta už je žlutá, vidíte to, tady ta barva už je žlutá, takže tady už je víc, 261 z tisícovky, no. Takže budeme tady muset asi přidat vlaky a prodloužit a spíš možná ještě zdvoukolejnit tu stanicu. Ale co jsem vlastně dneska chtěla, tak to je taky začít vydělávat dřevěné a uhelné peníze, protože tady máme průmysl a to je pila, tady uprostřed asi pila a jsou tady dva lesy a tady jsou uhelné doly, hned blízko, přes kopce a tady je další pila a taky jsou tady lesy a uhlí a tady taky je pila a je tu i nástrojárna, takže dostat tam přes ty kopce a udolí nějakou trať, tak to bude teda pěkná fuška. Tady taky mám nějakou nástrojárnu. No jak to tam dostanu, nevím, tu trať. No a tady to pojede asi střemhlav dolů ze skály. No, střemhlav dolů ze skály přímo do výrobny nářadí. No uvidíme, no. Protože vlastně ta nástrojárna potřebuje uhlí, že jo? Ta pila ne, ale to uhlí není tak daleko až. Ale taky jako střemhlav to budou zhazovat dolů z těch skal. Asi. No, takže nevím. Já se s tím poperu, ale protože to bude trvat opravdu dlouho asi, a já to potom vystříhám a
nějaké takové ty nejzajímavější okamžiky, jak to stavím tady přes ty hory, doly a kopce, tak vám to vystřihnu a dám vám to do videa potom. No, takže asi jo, že jo. Jdeme na to. Jdeme stavět.
No, takže jsem to spojila všecko, všechen les a uhlí s nářadím a s pilama a tak různě. Takže tady mám jeden les, další les, vozí se to do pily a tady se to vozí do nářadovny a tady máme uhlí a tento tady vozí taky do nářadovny. Další je tady. A kde to je? Tady. Jeden les, druhý les. Ten se vozí sem do pily a potom autama, nákladňákama tady do nářadovny, protože tady je obrovský kopec a tady bych se nevyhla nijak s tím vlakem. Třetí je tady a to je samý kopec, samé údolí. No jedna hruze vedle druhý hruzy. Ale podařilo se mi to udělat. Takže jeden les, druhý les. Tady se vozí do té pily. A tady tím údolím i s uhlím se to vozí tady do té nářadovny. Takže si vyděláváme kolik to. No, celkem dost, bilance plus, 550 a tak různě. Dřevěných penízků nemáme teď momentálně moc, ale minule jsem jich dost vydělala. A uhelné teda přibývají. Bude to dobré, dobré, no 2012, že ta pila vlastně teď teprve začala vozit ty prkna. Spily teda ty vlaky, takže chvilku prodělávali, ale už to tady klesá. No, pustím rychlejc. No a už tam je plus. Protože oni ty vlaky taky něco stojí, že jo. A ty stanice a ty další věci, takže. No taky úprava terénu, ta je teda neskutečná. No a co jsem to chtěla na stanicích, kolik toho máme? Tak celkem vyrovnaně bych řekla, okolo 20, 40, 60, akorát tady nádraží svatá Helena, já tam to, ten vlak budu muset posílit, ale to asi až za kamerou, no. Asi až za kamerou a uvidíme. Takže teď se s váma loučím. A myslím, že bychom mohli udělat už druhou éru, protože mám pořád první. Já jsem tady už klikla na ten dřevěný penízek za stovku, takže jsem si to zaplatila, tak teď si zaplatím druhou éru. Druhou éru, období páry a příště budeme už tady vozit železnou rudu, do oceláren a tak dále, vozíme poštu a tak, no takže uvidíme. No, tak uložím si to, uložit, OK. No a zatím se mějte a uvidíme se příště u druhé éry z Tasmanie. Čau.